Sezóny, jak jsi to viděl? Tak v první řadě myslím, že jsme narazili na dobrého soupeře. Technicky výborného držení míče. Já hlavně v prvním čase byl silný na míči a měl tam spoustu individualit, ale myslím, že jsme ten zápas odehráli velmi dobře. My jsme k tomu, všichni kluci k tomu přistoupili, tak jak to má být. Myslím, že jsme si vytvořili i víc šancí. Myslím, že dvě jsme proměnili, myslím, že jsme zasloužně vyhráli. Soupeře v defenzivě jsme, myslím, dobře pracovali a soupeř nevím, jestli nějakou výloženou šanci možná neměl žádnou a minimálně těch šancí neměl minimálně, takže jsme, myslím, že to kluci dobře odpracovali a že nám to splnilo účel, jaký jsme čekali. Objevilo se tam několik nových tváří, které my neznáme, něco blížšího o nich? Určitě, tak je jich tam víc, ale to budeme přešit tento ten některé ještě, jak to všechno bude, takže konkrétně bych to nebral, ale určitě do toho, že hráli s náma poprvé, tak myslím, že do toho systému a do té hry zapadli velmi dobře všichni.